krásný slunečný zimní den. Vítáme vás u dalšího dílu Jihočeských víkendů. Co v těchto nádherných zimních dnech dělat? Jižní Čechy nabízí opravdu spoustu možností. Můžete vyrazit na běžky, můžete vyrazit na boby, můžete vyrazit na turistiku. A to nejenom na Šumavu, ale i do Horní Plané, na Lipensko, Novohradsko. Opravdu těch možností je spousta. Takže pojďme se na některá místa podívat. Stopy jsou krásně upravené na Šumavě a pokud by vás zajímalo, kde všude se dá lyžovat a kde všude je upraveno a protaženo, tak se podívejte na www.bilastopa.cz. Tam najdete aktuální zpravodajství a můžete na Šumavu vyrazit. Je krásný vidět děti, jak v tomhle počasí bobujou a sáňkou na kopcích a jsou na čerstvém vzduchu. Toto, bodová lada a zimní radovánky. Po zimních radovánkách na Šumavě můžeme na Kvildě vyrazit na Jelení okruh, který je 2,5 km dlouhý a uvidíme ve výběhu jeleny. Stojí tento areál za návštěvu. Takže to byla zimní nejenom Šumava, ale i Jižní Čechy. Dá se lyžovat, dá se bobovat, dá se chodit v přírodě, takže vyražte do přírody, dýchejte zdravý vzduch, mějte se krásně a těšíme se při dalším vydání Jihočeských víkendů. Na viděnou.